I v dnešní uspěchané době propadla spousta lidí sběratelské vášni. Pan Vlastimil Řada sbírá známky, má tematickou sbírku pohlednic, například Kralup nad Vltavou, a především se může pochlubit bohatou sbírkou městských erb. Nauka o erbovním umění heraldika zahrnuje vše, co se znaky souvisí, například pečetě, vlajky a prapory, řády, odznaky a medaile. Počátky tohoto vědního oboru sahají do dávné historie mezi bojovníky asijských národů, jako byli Babyloniané a Peršané, dále pak do Afriky k Egypťanům a v Evropě do Řecka a Říma. Vojáci, aby se v boji poznali, měli na svých štítech znak své země nebo panovníka. Panovníci nejprve používali svou pečeť, ze které se postupem času vyvinul znak erb. Urození občané dostávali erb od svého panovníka a ten se pak dědil z otce na syna. Pane Řado, dal by se určit nejstarší erb na českém území? Ten už byl na území dnešního okresu Benešov a bylo to už v roce erb z roku 1220 u pana Jana Vítka z Prčice. Erby městské mají ale novější datum, bylo to až ve 14. letí, kdy městské erby přiděloval českým městům český král, slovenským městům uherský král. Jakou podobu mají městské znaky, městské erby? Městský erb má vlastně polohu štítu a ten štít měl určitý vývoj. Celkem známe 5 základních tvarů. A první byl normandský, dále raně a pozdně gotický. Ten gotický se užívá dodnes. Potom známe erby renesanční, barokní a klasicistní. Na každém erbu je určitá tematika. Podle tematiky dělíme erbu do 8 skupin. Kralupský erb patří do skupiny výstavních erbů, to znamená, kde jsou stavební památky. Když se na ten erb podíváme, tak vidíme, že jsou tady hradby a kostel. Na některých erbech je třeba divadlo, má tento erb Hronov. A Veltrusy mají také zajímavý erb. Tam na těchto erbech jsou například ptáci nebo různá zvířata. Veltrusy mají erb dělený, na jedné části je český lev a na té druhé části je pro Veltrusy typický havran. A kolik je erbů v Praze? V Praze těch základních erbů je 18 a ovšem nové erby stále přirůstají. Diváky bude určitě zajímat, kolik je v současné době českých erbů. Historických erbů je 1060, ale při poslanecké sněmovně je komise heraldická, která každým rokem na požádání obce nebo města schvaluje nové erby, jestliže vyhovují všem heraldickým zásadám. Těchto nových erbů za posledních 9 let je 973. Existuje určitě nějaká literatura o heraldice, která by pomohla zrakům při jejich sběratelské činnosti? Nejlepší pro začátečníky, hlavně pro mládež, je místopisný obrázkový atlas, potom Čarkovy městské znaky, kde opravdu mohou získat nepřeberný materiál, a učebnice heraldiky je od Milana Bubena, encyklopedie heraldiky, kde začátečník najde úplně všechno. A my jsme spolu hovořili o tom, že byste byl ochotný, kdyby měla nějaký zájem, založit u nich kroužek. Platí to ještě? Jistě by to bylo pro žáky velmi poutavé, zajímavé, mohli by to využít nejenom v dějepise, v zeměpise, v občanské nauce a ve společenských vědách vůbec, protože tato tematika je velmi, velmi zajímavá a pro žáky velmi přitažlivá a poutavá.
Pane Řado, já vám děkuji za rozhovor. Naschledanou. Naschledanou.